Czech Republic team, they are very nice and they're very competitive. And we invite all the Czech Republic to Mexico and do Carrera Panamericana. Tak zdravím všechny do Česka, jsme dokončili další den a bohužel, nebo bohu díky, jsme ho dokončili a měli jsme perfektní časy v první části dne, bohužel poslední dvě rychlostní zkoušky se opět projevila závada. Máme něco s tím, že se přehřívá benzín a nejde do karburátoru, takže se na rychlostní zkoušce skoro zastavujeme a ztrácíme ten dobytý čas, který máme z rána. Měli jsme to vypočítané, že by to bylo skoro na bedně, nebo bylo by to určitě na bedně, ale bohužel ty dvě rychlostní zkoušky nám to zase zkazily. Další den zítra uvidíme, kluci zase budou přes noc bojovat, ale je to strašně složité, protože vždycky se zvedne teplota natolik, že nám začne vřít benzín a ať ty sekce zkracujeme, ať ty sekce ochlazujeme, tak pořád se objevuje stejná závada, takže nedá se nic jiného dělat, než bojovat a držte nám všichni pěsti. Dneska nádherný den, od rána svítilo sluníčko, měli jsme před sebou velmi náročnou etapu, protože kromě dlouhých přejezdů byly opravdu náročné rychlostní zkoušky, Milkumbres a La Cascada do kopce, což tomu našemu autu úplně nesvědčí, nicméně byli jsme odhodlaní se dneska zase poprat v obednu. Na těch prvních třech zkouškách nebo čtyřech nám to vycházelo až na to, že na Milkumbres jsme měli malou technickou závadu, takže jsme tam ztratili asi 10 sekund, nicméně po té zkoušce se ukázalo, že auto je teda v pořádku, nebo dali jsme to sládíkem dohromady a v servisní pauze jsme byli 2 sekundy za Martinem Lauberem, takže na tu odpolední sekci, kdy ty rychlostní zkoušky jsou takový rychlejší, tak jsme věděli, že proti jeho 2-litrový Alfě na 15-palcových kolech máme malou šanci, nicméně jsme se rozhodli, že do toho půjdeme, co to dá. Myslím si, že jsem měl největší nasazení zatím, co tady. A nakonec teda jsme druhý o 2 sekundy, nicméně poprali jsme se o to a když to vememe, že za 2 etapy jsme v 5-sekundovém rozdílu v náš prospěch, tak je vidět, že je to velký sport. Myslím, že dneska zase bude spoustu velkých aut za náma, takže velká spokojenost. Thank you.